Milí posluchači, dnes mám pro vás pěknou chuťovku. Již před časem jsem se začala zajímat o veškeré okolnosti, které jsou spjaty s biznisem hmyzu jako potravina nebo jako jejich přísad. Nebudu vám barvitě vykreslovat, jaké mám při mém bádání pocity anebo jak se tvářím, Osobně jsem měla dost co dělat se svým žaludkem, aby nevylétl až do stratosféry, když jsem měla tu čest, samozřejmě v uvozovkách, si přičichnout k těmto sušeným, jak to slušně nazvat, organismům, anebo vidět některé jedince ty pochoutky konzumovat, například na festivalech typu street food, Degustibus. Seznam schválených potravin se nám tedy rozšířil o dva druhy hmyzu. To je nejnovější zpráva larvy potemníka stájového a cvrčka domácího. Unie už dřív schválila jako potraviny saranče stěhovavé a larvy potemníka moučného. Ale je zde obrovský tlak na konzumaci těchto organismů a EU se nám těmito, jak to oni nazývají, proteiny snaží prošpikovat naše tradiční jídla. Vzala jsem pár článků z časopisu určeným různým zájmovým skupinám. A ještě než si poslechneme názory, ale i samozřejmě odborné podklady z různých úhlů pohledu, a to v několika částech na pokračování, protože toto je opravdu velmi obsáhlé téma, podívejme se jen na úvod, do tohoto úžasného tématu, co se dočtete v tisku. Takže zde máme například název. Cvrček a potemník na talíři. Evropská unie rozšířila seznam schválených potravin. Je to zpráva ČTK z 24. 1. 2023. Evropská unie přidala na seznam schválených potravin dva další druhy hmyzu. Podle unijního nařízení, které vstupuje v platnost, se smí používat mražení, sušení nebo na prášek semletí cvrčkové domácí aketa domesticus. O dva dny později se to samé bude týkat i larev potemníka stájového, to znamená 26.1.2023. 1. 2023. Alphitobius diaperinus. Dalších osm žádostí o připuštění dalších druhů hmyzu unijní úřady zkoumají. Podobná pravidla už existují pro sarančata stěhovavá a larvy moučného brouka. Výrobci musí je užádat o schválení pro každý hmyz, který chtějí uvést na trh. Pokud se hmyz používá v potravinách, musí to být označeno. Název druhu musí být uveden v seznamu složek. Hmyz je. Považován za výživný a bohatý na bílkoviny a je součástí běžné stravy v mnoha zemích. Může také přispět k udržitelné stravě, protože ho lze chovat relativně úsporným způsobem. Může ale představovat riziko pro alergiky. Příslušné informace o alergiích se musejí povinně uvádět, zdůrazňuje Evropská komise. Tak tady to třeba převzala aktuálně CZ ze zprávy ČTK. No a teď se podíváme, co píšou v Itálii. Také 5.1.2023 uvedl italský časopis Dona Moderna, to znamená Moderní žena, článek o využití hmyzu v kuchyni. Jindy byly v tomto časopise také navíc publikovány i recepty obsahující cvrčí mouku, jako jsou těstoviny, karbanátky z prosa, například muffin z mrkví. No ale vraťme se k tomu článku s názvem Hmyz na stole a je tu cvrčí mouka. Cvrčí mouka jako přísada do chleba, sušenek a dalších potravinářských výrobků. Evropská komise povolila uvedení na trh EU prášku získaného z Acheta domesticus. Tuto moukul lze použít k výrobě různých potravin. Asociace na ochranu spotřebitelů koldirety je skeptická, naprostá většina Italů by si nikdy nepřinesla na stůl hmyz. Použití od chleba po svačiny, od chleba po krekry, od tyčinek přes cereální tyčinky až po sušenky. Cvrččí prášek může být základem různých suchých produktů využitelný bude ale i pro výrobu omáček do zeleninových pokrmů, pici, těstovinových výrobků, syrovátky, masných náhražek, polévek nebo i do nápojů, jako je pivo, čokoládové výrobky, do svačinek, například brambůrky a masové přípravky. Větnamská společnost Cricket One po dobu pěti let od dne vstupu tohoto nařízení v platnost, tedy od dne 24. ledna 2023, je oprávněna uvádět na unijní trh nové práškové krmivo na bázi domácího cvrčka pouze větnamská společnost Cricket One. Vyplývá to z nařízení zveřejněného v úředním věstníku EU ostatní žadatelé však budou moci požádat o oprávnění k prodeji. Cvrček. OK od evropské komise. Evropská komise povolila uvádění částečně odtučněného prášku z cvrčků na trh EU. Souhlas komise přišel pokladném stanovisku Evropského úřadu pro bezpečnost potravin, který dospěl k závěru, že částečně odtučněný acheta domestikus, tedy cvrček domácí, je bezpečný za navržených podmínek a úrovni využití. Možná alergie na cvrčí mouku Označení nové potraviny na etiketě potravinářských výrobků, které ji budou obsahovat, bude částečně odtučněný prášek z achyta domestiku z cvrček domácí. Bude také objasněno, že tato složka může způsobit alergické reakce u spotřebitelů se známými alergiemi na korýše a produkty z korýšů, měkýše a produkty z měkýšů a na roztoče. Proces výroby prášku, aby byl bezpečný. Takže cvrččí prášek se získává řadou fází. Které zahrnují 24hodinové období hladovění hmyzu, aby se umožnilo vyprázdnění střev, usmrcení hmyzu zmrazením, praním, tepelným ošetřením, sušením, extrakcí oleje, mechanické vytlačování a mletím. Larvy a kobylky jsou již povoleny. Uvádění hmyzu na trh v Evropě je umožněno tím, že 1. ledna 2018 vstoupilo v platnost nařízení EU o nových potravinách Novel Food, které umožňuje uznat celý hmyz jako nové potraviny i jako tradiční produkty ze třetích zemí. Jedná se o třetí hmyz schválený ke konzumaci. V únoru 2022 přišla na řadu larva žlutá moučná Tenebrio molitor a v listopadu 2021 lokusta stěhovavá, tedy saranče. Takže toto bylo v časopise pro ženy. No a teď například v Itálii 17. června 2022 časopis Focus, tedy časopis s vědeckým obsahem, publikoval následující. Hemis na talíři. Jste si jisti, že nehrozí žádné riziko pro naše zdraví? Dokonce i hmyz, jak se to děje s masem nebo rybami, nám může způsobit určité problémy pokud je neskladujeme a nekonzumujeme správně. Strava založená na hmyzu se zdá být řešením mnoha problémů, které sužují lidstvo a planetu, na které žijeme. Zastavil by se světový hlad, snížila by se emise skleníkových plynů a spotřeba vody a půdy a zároveň by to našemu tělo dodalo množství vysoce kvalitních bílkovin, mastných kyselin a esenciálních mikroživin, které potřebujeme. Existuje však také temná stránka toho, co se zdá být všelékem na téměř všechny neduhy? To je otázka, kterou si položili někteří potravinoví experti z Univerzidad Det. Leon, Univerzity z Leonu, to je ve Španělsku, podle kterých je třeba věnovat pozornost zdravotním rizikům spojeným s konzumací hmyzu. Rizika, která jsou z velké části, zde píšou, spojené se způsoby konzervace a spotřeby. Antinutritivní a toxické látky, za prvé, hmyz by mohl obsahovat některé antinutriční látky, to je sloučeniny, které se tvoří v procesech degradace, konzervace, vaření a tak dále, přítomné v rostlinách a zvířatech, které brání nebo stěžují vstřebávání živin. Mezi ně patří například u hmyzu Nejrozšířenější chytin, hlavní složka exoskeletu členovců, který má negativní vliv na stravitelnost a využití bílkovin. Další příklady antinutrientů jsou fitáty a oxaláty které snižují vstřebávání minerálů, jako je vápník, zinek, mangan, železo a hořčík. Existují také dvě kategorie toxického hmyzu, fanerotoxické látky, jejichž toxiny se aktivují v gastro Intestinálním traktu a jejichž nebezpečí pro člověka je omezeno na možné poškození způsobené při průchodu z úst do jícnu a kryptotoxické látky, nosiče toxických látek pro člověka. Mezi nimi jsou například šváby, kteří obsahují testosteron, a jejich delší konsumace v průběhu času může způsobit mimo jiné problémy s plodností a rakovinu jater. Bakterie, stejně jako ryby, může být i hmyz kontaminován některými patogeny, jako je salmonella, E. coli nebo Campylobacter. Řešení je v tomto případě ve vaření. Vysoké teploty eliminují nebo v každém případě podstatně snižují přítomnost patogenních mikroorganismů. Paraziti. Někdy hmyz hostí parazity. Jedná se například o mouchy a šváby, u kterých byly nalezeny různé druhy prvoků a parazitických červů v různém stádiu vývoje. Je nutno hmyz zmrazit, abyste eliminovali riziko kontaminace, protože nízké teploty mnoho bunečné parazity zabíjejí. Chemické kontaminanty. Pak je tu také chemická kontaminace. Jedno z hlavních rizik spojených s konzumací hmyzu, zejména volně žijícího. V roce 2007 se například několik dětí a těhotných žen v komunitě Monterey v Kalifornii intoxikovalo pojídáním kobylek dovezených z Mexika. U kterých byla vysoká hladina olova. Mezi látky, které se často vyskytují u hmyzu, patří některé těžké kovy, jako je olovo, měď a kadmium a pesticidy. Alergie. Poslední riziko se týká alergií, což je předmět, který ještě nebyl dostatečně studován. Symptomy spojené s konzumací hmyzu jsou různé a pohybují se od prostého svědění až po anafylaktický šok. Odborníci však tvrdí, že pravděpodobně stačí, aby byl hmyz správně zpracován, aby se snížil jeho alergenní potenciál. Stručně řečeno, nezdá se, že by existovaly zásadní hygienické překážky pro konzumaci hmyzu, ale zvláštní pozornost je třeba věnovat přípravě a konzervaci, jako u masa a ryb, těchto nových potravin. Na západě je zatím největší překážkou, kterou je třeba překonat, ta regulační a také jistý přirozený odpor, který my, obyvatelé západu, vůči těmto exotickým potravinám chováme. Evropa dosud povolila konzumaci pouze tří druhů hmyzu. Mouky z molů, sarančata stěhovavá a cvrčci domácí. Takže to je z června 2022 a byl to tedy fokus, časopis fokus, kde se většinou právě publikují články na více vědeckém obsahu. Takže zde v tomto článku, tak jako jinde, vidíte, je tam samozřejmě více než v těch normálních časopisech upozorněno na určitá rizika, ale samozřejmě na konci se to všechno zabalí a ta masírka na hmyz, která na nás doslova útočí ze všech možných žánrů tisku a médií, se vlastně zabalí do upozornění pro alergiky, ale téměř nikdo se nezabývá hlubší otázkou: proč čelíme takovému nátlaku a kdo na tom vydělá? A je zatím ještě něco jiného? Než se dostaneme k té hlubší otázce, tak si poslechněte dvě písničky. Takže, jak jsem již předeslala, přece jenom je zde někdo, kdo si dává hlubší otázky. Nyní zde uslyšíte velmi zajímavé informace, které v Itálii proběhly na Visione TV. Proč chtějí, abychom jedli brouky? Světové ekonomické fórum chce, abychom jedli brouky. Nepodporujeme to my, ale v agendě Davosu je to napsáno černé na bílém. Pět důvodů, proč by pojídání hmyzu mohlo omezit změnu klimatu, a například název tohoto článku jednoho z mnoha. Zveřejněného 9. února 2022. Den poté, co Evropská unie schválila třetí druh k lidské spotřebě, cvrček domácí a dva další, které již v roce 2021 obdržely souhlas, jsou moučný červ a saranče stěhovavé, jinými slovy kobylka. Od roku 2018 je to úkolem Evropské komise. Poté, co komise může využít poradenství Evropského úřadu pro bezpečnost potravin, ve skutečnosti centralizuje analýzu rizik a postupy hodnocení nezbytné pro schvalování nových potravin, takzvaných novel food. Ty jsou tvořeny podle legislativy EU z jakýchkoliv potravin. Které nebyly do května 1997 výrazněji konzumovány. Mezi ně patří například jedlý hmyz, ale také nanotechnologie považované za nové způsoby výroby potravin. Mezitím se v některých italských supermarketech v posledních měsících poprvé objevily přesní dávky a čipsy na bázi hmyzu. Stručně řečeno, otevřelo se nové overtonovo okno. To znamená, že schéma manipulace s veřejným míněním, jehož cílem je zajistit, aby se tabu stala přijatelnou a akceptovanou. Prostě to stačí dělat postupně. Namítnou, že hmyz není tabu. Protože ho už lidé jedí v různých zemích Afriky, Ázie a Ameriky. Žádný problém, to by tak scházelo. Nejde mi o posuzování zvyků jiných lidí, ale o takzvanou demontáž jakéhosi vyprávění, proč je nyní vyvíjen na Evropu takový kulturní tlak a co se zatím skrývá? Na tuto otázku odpovídá novinář Carlo Kambi, který se zabývá ekonomií a příbuznými tématy. La domanda può apparire retorica, ma dietro la realtà c'è una verità da raccontare e di svelare. Perché ci vogliono far mangiare gli insetti? Vedete, il cibo ha una radice profonda nella za touto otázkou se ve skutečnosti skrývá pravda, kterou je třeba říci a odhalit. Proč chtějí, abychom jedli hmyz? Jídlo má hluboké kořeny v kultuře tradic a je úzce spjato s životními podmínkami lidí, že Austrálci a jedí červeného termita je naprosto přirozené, ba je to správné, protože pro ně je to jejich původní potrava. Ale pro nás to tak vůbec není. A tak se vracíme k otázce, proč chtějí, abychom jedli hmyz. Je to velmi jednoduché. Tomu se říká válka proteinů. Zjistili, že proteiny vydělávají spoustu peněz. Takže samozřejmě jistě chápete, že jde o chov. Cvrčků či moučných červů, ale i švábů, což je další druh, na který se snaží získat povolení přímo od Evropské komise. A víte proč šváb? Protože zjistili, že australský šváb produkuje látku podobnou mléku, a tak můžeme na jeden zátah zabít masný i dojný skot, že? chtějí, abychom je jedli, protože jde o boj proteinu, je to hrozivá ekonomická válka. Představil jsem si, jak říká Carlo Cambi, že pokud mohou nakrmit svět hmyzem a nebudou mít nepříjemnosti s chovem dobytka, prasat nebo slepic, vyhnou se mnoha problémům. Navíc, co mohou dál dělat? mohou prodat těm, kteří si koupí proteiny vyrobené z hmyzu, celou řadu aditiv, potravinových doplňků a pak možná i léků, které se používají k léčbě nemocí, které by se mohly skrývat uvnitř hmyzu. Před časem jsem o tom mluvil s mým přítelem odborníkem na výživu, pokračuje kámbi, který mi řekl, podívejte se, Neexistují žádné důkazy o tom, co se stane konzumací tohoto typu bílkovin v našem těle. Jednoduše víme, že tyto proteiny v sobě nemají negativní činitele, ale nevíme, jaká je interakce, když se živíte tímto jídlem s tím, co zůstává v našem tělesném oběhu. A toto je první otázka. Druhá otázka zní, ekonomický biznis je obrovský. Jen si pomyslete, že se odhaduje, že mezi rostlinnými potravinami a syntetickým masem, které se vyrábí v laboratoři z kmenových buněk a hmyzu, by za 10 let mohl mít biznis hodnotu 100 miliard. Pochopte, že to je planetární dimenze, a pak je tu třetí základní prvek, když odtrhnu ze stravovacích návyků velkou část světové populace, která se už nepoznává v tom, co jí a co jí, už tím pádem není vázána na své území. Máme tedy k dispozici masu lidí bez rozdílů, kteří konzumují bez ohledu na svou identitu. A to je zjevně dar z nebes pro ty, kteří chtějí řídit osud světa, protože to znamená mít neodlišující se homologovanou spotřebu, kde mohou servírovat produkty, které si mohou účtovat, kolik se jim zachce a které je nic nestojí. Poslední důvod, proč chtějí, abychom jedli hmyz, je tento. Zničit místní komunity Dám příklad. Když se blíží Vánoce, přemýšlejte, kolik tradičních menu v Itálii se připravuje po celé zemi na Vánoční stůl. Představte si, že byste mohli nahradit tyto obědy, tyto recepty, toto pohostinství, tento způsob vyjádření společenství živinami, které nemají nic společného s tradicí jazykem nebo kulturou v té dané oblasti. Jestliže někdo prodává pouze živiny, co dalšího může udělat? Mezitím mohou zajistit, aby se snížil podíl disponibilního příjmu, který slouží k tomu, abychom se živili, a to ve prospěch jiných produktů. Ale mohou udělat ještě další věc. Dokáží homogenizovat světovou populaci díky absenci alternativního jazyka, kterým je jazyk potravinové senzoriky. Tady si dovedete představit, jak úžasné je pro ty, kteří chtějí ovládnout svět, mít k dispozici ničím se neodlišující plateu lidí, kteří všichni jedí to samé, všichni přemýšlejí stejně, všichni kupují stejné věci. To je homologace převzatá takzvanou entou mocností, kde se na stůl servírují tyto velmi malé organismy, které však mají v sobě výbušnou schopnost rozbít svět, jaký jsme jej dosud znali. Zde je hlubší důvod, proč chtějí, abychom jedli hmyz a zde je právě ten hluboký důvod, proč se musíme bránit. Certo je, že a Bruxelles non ci vedono

0,4% světové obdělávatelné plochy drží rekord ve vývozu zemědělsko-potravinářských produktů a především má kulturní prvenství v oslovování prostřednictvím středomořské stravy, prostřednictvím našich mimořádních potravinářských produktů, způsobem, jakým si lidé mohou vychutnat to jídlo. A je jasné, že paní von der Leyen a místo předseda Evropské komise na druhé straně právě financovala zásadní startup urychlovač kmenových buněk na výrobu syntetických stejků, ale také na výrobu syntetického mléka v Holandsku. Mezi námi tyto buněčné urychlovače přehnaným způsobem znečišťují podnebí. Jsou to obrovské katedrály fermentace a dělají to právě proto, že uzavřeli dohodu s nadnárodními nutričními společnostmi a protože šli vzdát hold Billu Gatesovi, který je prvním sponzorem a prvním výrobcem syntetického masa, a také protože mají v hlavě nový světový řád, kde má hodnotu technologie kde se pravděpodobně počítá s metaverzí, i když upadá, a to vše, aby se získala ničím se nelišící masa lidí. Na druhou stranu, jak víte, moucha obvykle létá na exkrementy a teď dokonce chtějí, abychom je žrali. Zde byla položena další otázka, Existují kromě propagace potravin na bázi hmyzu i další akce Evropské unie, které jdou stejným směrem a jaké další druhy hmyzu čekají na schválení. V Bruselu hodně zrychlují s farmakofor a odtržením mezi zemědělskou a potravinářskou výrobou, pokračuje Kamby. Snaží se ve všech směrech omezit biotechnologie, jen si vzpomeňte na Holandsko, které vydalo tento zákon, takže se zavře asi 14 000 stájí a Holandsko je první evropskou zemí pro produkci masa. Aktivně pracují na tom, aby během pár měsíců byla schválena i Možnost uvádět na trh maso a to, jak to získané v laboratoři z kmenových buněk, tak to získané zpracováním rostlinných látek. A tím se vracíme k válce proteinů. V tomto rámci akce opodstatněné v rámci projektu Green Deal, tedy Omezování ekologických dopadů zemědělství na životní prostředí je hmyzí řetězec. Nyní je druhů, které lze schválit mnoho, protože v mnoha částech světa se živí hmyzem. Jak jsem již řekl, červený termit, který pravděpodobně bude patřit mezi povolené druhy.

kterým je tento australský šváb, který, aby nakrmil své larvy, vydává látku, která má bílkoviny velmi podobné mléčným. Samozřejmě je potřeba vylisovat miliony švábů, aby se získalo potřebné množství, ale to znamená, že přestaneme vyrábět sír, nebo spíše, že budeme vyrábět síry které se vyrábějí chemickými procesy. Dalším hmyzem je saranče a váška. Jsou to dva hmyzy poměrně značné velikosti, které se hodí nejen ke konzumaci v prášku s moukou, ale i ke konzumaci přímo jako svačina. Stručně řečeno, existuje přibližně 30 tisíc druhů hmyzu. Seznam by se mohl měsíc od měsíce rozrůstat. Takže vidíte, co řekl Karlo Kambi. Tady jste slyšeli novináře, který toto prohlásil 17. prosince 2022. Je to člověk, který se specializuje na ekonomiku a vidíte, jak řekl přesně to, co jsem četla na začátku, že jsou podané žádosti ještě dalších druhů. Takže v příštím pokračování vám přednesu na toto téma vyjádření ekonomky Ilárie Bifaríny a nutricionistky a vědecké pracovnice s touto specializací, Nancy Krupy. Takže to bude velice zajímavé a zase to bude podložené znalostmi právě z jejich oborů. Nicméně já vám nyní pustím hudbu, jelikož dnes v pátek byla taková menší zrada na elektrice, a nemohla jsem vysílat hned od 17 hodin, takže jsem to dohnala, co se dalo, ale každopádně nezoufejte, v neděli od 20 hodin to spolu dohoníme.